Ahoj, zdravím všichni nadšené houbaře a houbařky, vítejte opět na mém kanále Šumavská houbička. Dneska nám prax prostě chtěje a chtěje, sakryš, vůbec se mi do toho nechtělo. Na druhou stranu jsem taková rozpolcená osobnost, že prostě jakmile mám možnost vyrazit do lesa, tak se té možnosti nerada vzdávám. Takže i když prší jako blázen, tak jsem zase vzala ten svůj košík, nožík, boty pořádný je promokavý a vyrazla do toho nečasu. Uvidíme, jestli se mi to vyplatí. Já boha doufám, že ano a že bude co ukazovat, že bude co sbírat a že půjdu s úsměvem domů. Takže to nebudem protahovat a jdeme na to. Tak jo, já tady mám teď naprosto peckovej nález a musím se přiznat, že jsem málem ten nález zašlápla. Mám tady hned několik kozáků a jednoho křemenáče. Jsou tady neuvěřitelně maskovaný v mechu, v trávě, v listí, takže opravdu oči na stopkách, pokud vyrazíte do deštivého lesa. Já už jsem tady tři vyndala, takové té první euforii, ale jak říkám, je jich tady mnohem víc. Hned vedle tady mě roste další, teď doufám, že je všechny uvidím. Támhle je jeden malej, tady přede mnou je další. Ano, tady je veliký a teď doufám, že jsem řekla všechny, ale asi ano, tadyhle za mnou je jeden křemenáček krvavej a toť asi vše, takže pojďme si podívat pěkně na detail. Tak podívejte se, to jsou oni, nádherní krasavci. Já většinou u těch kozáků mám problém, že nacházím už příliš staré kusy, které nejsou do té kuchyně úplně ideální, protože klobouky bývají hodně rozměklý, nohy tuhý a fakt to není žádná dobrota. Každopádně dneska tady mám nádherné mladé plodničky a fakt jsem ráda, že jsem přišla v ten pravý čas. Kozáky poznáte úplně snadno, protože jsou to houby, které jsou hodně podobné křemenáčům, ale nemají ty klobouky tolik do rezava, nýbrž do hněda. Na těch nožičkách mají klasicky takové skvrnky, více či méně. Hodně zase záleží, pokud chcete určit kozáky do druhu, v jakém biotopu je najdete. Vlastně pod tím kloboukem potom bývají rourky, které časem začínají tmavnout. Tady už je vidět, jak už začínají hnědnout. Tak já to asi zrychlím, protože dešť se docela zintenzivňuje, takže já to rychle pozbírám. Vy se rychle pokochejte ze sucha a já jdu rychle sbírat. No ale tak já jsem úplně v pohodě, vážení. Já jsem se teď na ní našla pořádnej deštník a já už nemusím vůbec se toho deště bát. Takže mám tady krásný dva nálezy, jak vidíte, bedly vysoké mě dneska zachrání, když člověk není připraven na ten dešť. A já už se těším na monstrózní nějaký řízek, protože z takovýchhle talířů v podstatě nic ani jinýho nejde udělat. Na nějaké to naplnění to už vážně není, ale mám fakt obrovskou radost, protože ty bedly teďko rostou snad úplně všude a ve velkém. Tak si myslím, že máte velkou šanci je najít i vy. Určitě koukejte podél luk, podél těch lesů, hodně se jim daří v mechu, v trávě, fakt jsou to skvělé houby a jsou dobře vidět, když se takhle vyrostí, takže je nepřehlédnete ani v případě, když máte pocit, že žádné houby nevidíte. Tohle zkrátka přehlédnout nejde. Tak jo, já jsem tady teď v opravdu velký euforii, protože se tady pohybuju na pár metrech a roste tady neuvěřitelné množství hub. Já už jsem tady natrhala zase další kozáky. Mám tady i dvě lištičky, které na mě čekaly tady v mechu. Kromě toho tady ovšem mám neuvěřitelné množství hříbků. A to jak těch malých, tak i těch větších. Ale pojďme se nejdřív podívat na ty malé pindi, na ty octáčky, které tak všichni milujeme naložený na kyselo. Podívejte se, tady už mám dva vyndané a tady ten třetí čeká na to, abyste to se mnou užili i vy. Je to nádherná prostě houbařská pohádka. Ty hříbci v mechu, já už to říkám snad po několikáté, ale to je pro mě ten největší houbařský rauš. A zvláště, když jde o takovéhle dokonalé plodničky. Podívejte se na to. Tady teda je jeden cizopasník, toho pak nožem dám pryč. Ale mrkejte se, to je prostě dokonalost. No a teď, abych vás nenapínala příliš dlouho, tak se jdeme podívat na ty větší kusy. A když říkám větší, tak tím skutečně myslím větší.
Tak, tady zase jeden takovej střední. To je pořád ještě celkem pohoda, jo. Ale to, co se vám teď chystám ukázat, to je... Držte si klobouky, ponožky a gatě, protože... A podívejte se na to. Tenhle gigant se tady schovává asi docela neúspěšně v trávě. Ale myslím si, že... většího hřiba smrkovýho už dneska asi nenajdu. Uvidíme, jak moc bude zdravej. Každopádně tohle je něco, co jsem letos ještě nenašla. A vážně se to užívám. Takže jdeme na to. Podívejte se na to. Pane bože! Teď si připravám trošku jako v tom Rusku. Protože, nějaká havěť tady, protože taková jáma tady po něm. Samozřejmě zakryju, ale mrkejte se, to je skoro velký jak moje hlava. Neuvěřitelný. Jako je to starší už plodnice, ale myslím si, že vzhledem k tomu, že má ještě poměrně tvrdou nohu, z něj něco na to usušení určitě vykrájím. Neuvěřitelný. Jako teď už mi ten dešť ani nevadí, protože moje houbařské srdce mě hřeje a ta euforie je neskutečná. Neuvěřitelný. Pojď sem ty můj kluku jeden. Krása. Ale to není všechno. Já jsem se tady teď zastavila, ale není to všechno. Jedeme dál, vážení. Mám tady další kusy. Teď doufám, že je nezašlápnu, protože dneska jsem... docela na to měla málem smůlu. Tak, mrkejte na to. Další bobán a další krasavec v mechu. Mně se zdá, že fakt tohle místo prostě těm hřibům strašně moc svědčí. Ta vláha, ty podmínky tady jsou zkrátka pro ty hřiby asi úplně ideální. A přijde mi, že tím, že to není v lese, tak asi dost díky té trávě vlastně jsou maskovaný. Takže ty houbaři je asi tolik nevidí, protože si neumím představit, že tohle by tady někdo nechal. Každopádně teď jsem tady já a já už tady takovou krásu nenechám. A je to další kousek tento. A tady hned vedle je zase jeden obří megakus schovaný v trávě. A jestli mě oko nemýlí, tak tamhle je schovaný další. Takže neuvěřitelný. Tohle je prostě paráda. Podívejte se na to. Tak vážení, po opravdu pečlivé prohlídce tady mám 17 kusů hřiba smrkového na v podstatě jednom místě. Na pomezí louky a lesa takováhle nádherná nadílka. Já nemůžu tomu jako ani uvěřit, že tohle na mě čekalo, že tohodle si nikdo jiný nevšim, protože nejsem zase na tak hrozně jako prázdném nebo vylidněném místě a myslím si, že sem chodí více lidí a více houbařů, takže opravdu jsem moc ráda, že jsem si mohla tohle sklidit i já. Já se teď pustím do čištění, protože čím více čištění udělá člověk v lese, tím méně práce ho potom čeká doma a přece jenom v tom košíku to vypadá také mnohem lépe, když už tam není ta hlína, mech, jehličí a tak dále. Podívejte se, ty plodničky jsou prostě dokonalý, jsou tvrdý, jsou čerstvý, mladý a žádnej červ, takže značka, ideál. Dneska tam ty hřiby sázím jako Baťa cvičky. Podívejte se, můj hřibový košík je dneska už téměř naplněný a stále objevuju nové a nové kousky, dokonalé hřiby smrkové. Tady jeden a tamhle je druhý. Tak pojďte blíž a pojďte se to se mnou užít. Ten už tady koukám docela na volno. Ten už se asi zřejmě těší ke svým bráchům. Mrkejte na to. Začíná mě ta podzimní houbařina vážně bavit. Tak, zase jeden malej, dokonalej. Dneska nemám žádné jiné přirovnání, než že jsou to samý dokonalý, krásný, mladý plodnice. Ale co jiného k tomuhle říkat?
to je prostě pec. Dešť ustává a já mám před sebou další hromádku úžasných hub. Tentokrát jsem si tady nazbírala ryžce smrkové. Už jsem vám je ukazovala v minulých videích. Jsou to vynikající zejména podzimní houby, které jsou svojí chutí opravdu velmi návykové. Oni mají takovou příjemně kořenitou vůni a hlavně tedy chuť. Hodí se do všech houbových jídel. Nejlepší jsou samozřejmě opražené na pánvi, ale skvěle fungují i ve spojení se smetanou nebo třeba do nějaké té houbové omáčky. Jak ryžce smrkové poznat? Pojďme si to rychle zopakovat. Jsou to takové oranžovo-zelené houby. Té zelené tam není moc, každopádně právě ty zelené tóny hodně napomáhají tomu rozlišení ryžce smrkového od ostatních oranžových druhů ryžců. Ryžce smrkového poznáte podle toho, že roní oranžové mléko při poranění, takže pokud do něj říznete, tak prostě budete mít za chvilku oranžově zbarvené prsty. Ta noha je válcovitá, oranžově zbarvená, v dospělosti dutá. Klobouček je více či méně plný zelených tónů a pod ním pak najdete zase oranžově zbarvené lupeny, které jsou poměrně křehké a lámavé a zase při poranění zelenají. Tyto houby se dají najít v podstatě jak v lese, tak i právě na okrajích lesa, na těch loukách, v mechu. Je to velmi hojná houba. Já úplně nejvíc víc nacházím pod smrky, zejména pod těmi mladými. Pokud mají svůj rok, tak jimi naplníte x košů, ani nemrknete. A pokud jich právě potom najdete nadbytek, tak určitě doporučuji zavařit do sladkokyselého nálevu. V zimě nepřekonatelná lahůdka k nějaké té pohádce. Tak jo, já se zase hlásím zase od hřiba smrkového a tentokrát od nádherné dvojičky. Dneska těch hřibů bylo už strašně moc, ani jsem vám všechny nenatočila, protože bych nedělala nic jiného, než jenom natáčela. Taky jsem sbírala a sbírala a opravdu můžu vám říct, že hřiby začaly opravdu ve velkém růst. Takže já se teďkon tady tu plodnici pokusím vyndát. Podívejte se na to. Chcete taky tohle zažívat, no tak běžte do toho lesa, protože tohle tam teď roste a já vám ze srdce přeji, abyste taky takovéhle nádherné kusy nacházeli. Tak jo, já už dneska nemám ty houby kam dávat, takže s těžkým srdcem to dnes ukončuji. Ale můžu vám říct, že opravdu strašně velký množství hub začalo růst a strašně velký množství hub v tom lese a na té louce zůstalo. Protože kdybych měla brát všechno, tak tady snad musím mít 10 košů a furt bych neměla ty houby kam dát všechny. Je to neuvěřitelný, ale ten podzim je v tomhle typický, že ty houby najednou prostě vyjedou a na jednom metru je třeba 5 druhů hub. Kdybych vám všechno chtěla ukázat, jakože já bych vážně chtěla, tak by mě to stálo strašně moc času a vás by to asi ve finále ani nebavilo, protože by to bylo třeba na 10 hodin to video. Takže doufám, že to nejkrásnější jsem vám dneska ukázala, že jste se pokochali, inspirovali a že vás to opravdu donutí teďkon vzít ty koše a vente ty největší, co máte, vám říkám. A vyrazíte do toho lesa, protože tohle je taková pecka, která vás nabije tak neuvěřitelnou radostí a energií, že vydržíte celý další týden jako sluníčka. Fakt nádherná práce dneska. Jsem na sebe pyšná, že jsem do toho deště vyšla a že to tak krásně vyšlo. Pokud byste mě chtěli podpořit, tak si určitě pořiďte nějaké houbařské vybavení na mém e-shopu šumavskahoubička.cz. Najdete tam krásné košíky v různých velikostech, skvělý kvalitní nože, ponožky teplý do toho podzimního nečasu. Samozřejmě taky moje dvě knížky, kuchařku a také houbařského průvodce. No a samozřejmě tam na vás čekají i medicinální houby, které posílí vaše zdraví a vy pak budete moct v plný síle vyrážet na ty houby. To už je dneska všechno, já se s vámi loučím, čeká mě doma spoustu práce, spoustu vaření, na vás čekají určitě nové houbové recepty. No a to je všechno, mějte si krásně, sbírejte houby a já se zase někdy ozvu z pořádné houbařiny. Tak ahoj.